Zdravím všechny fanenky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u prvního dílu pořadu Topcast, tedy mého vlastně podcastového pořadu, do kterého jsem si jako na úvodní díl připravil celkem známého hosta i co se týče z našeho kanálu, protože, jak jistě víte, Gudu se tady objevil hodně kráda, a tak ho tady znova vítám. Ahoj, ahoj, všechny vás zdravím, děkuji Vojto za pozvání, že můžu být první. Doufám, že si podcast užijete, že se dozvíte třeba něco zajímavého, a všichni vás zdravím, borci. Ahoj, ahoj. Tak Gudu se nám tady hezky uvedl a já myslím, že tady ten jeho úvod spousta z vás zná a spousta z vás ho sleduje a on je samozřejmě nejvíc známý kvůli té Fifě. A já se tě hned tak na úvod zeptám, na kterou Fifu nejraději vzpomínáš? No, já to mám... Já vzpomínám na více Fif, ale nejvíc v paměti mě určitě se zarila FIFA 15, FIFA 18 a možná i taky trošku FIFA 14, jo, nemám to úplně jako rozdělené, že bych řekl, že jedna byla, že nějaká mě bavila víc nebo míň, tady tyto tři FIFY, 14, 15, 18, to dalo by se říct, že jsem si to fakt jakože užíval úplně plně, tu hru, a až do konce, že to, že to prostě bylo, já bych to nazval jedním slovem, že to byla prostě jízda, tady tyto FIFY, protože eh, tam nějak mě, tam nějak... FIFA fungovala nějak na tom principu, že mě, že mě jak kdyby šla naproti tím, jakým způsobem hraju, že tam prostě klíčky dobře fungovaly, dobře se tam skilovalo, padaly tam hezké góly a přesně to mě baví. A v těch ostatních ročnících právě to bylo nějak omezené a proto na to nemám takové vzpomínky už. Úplně tě chápu, já musím říct, že pro mě byla určitě nejzajímavější FIFA 18. Nedávno jsem dělal mm -hmm. i svůj tier list, co se týče her. Zjistil jsem, kolik jsem jich vlastně ani pořádně nehrál, protože těch ročníků je prostě hrozně moc od toho 94. roku, kdy ta hra vychází, nebo od kterého. A zrovna ta osnáctka musím říct, že pro mě byla fakt jako strašně zajímavá, i tím, že tam byl na konci ten World Cup, že ten Ultimate Team byl podle mě super vyvážený, mně se třeba tam strašně líbily ligová SBC, kde jste vlastně dostávali nějakou úplně boží kartu, myslím, že v Premier League tam byl Kevin De Bruyne a podobně, že ta hra mi přišla i taková jako, že vás dokázala odměnit do toho, tam bylo to Journey, což byl podle mě v tu dobu jako nejlepší, moc těch tří v té osnáctce, ten byl hodně povedený si myslím, skrz tu kariéru toho Alekce, z těch přestupů a podobně. Takže s tím rozhodně souhlasím, to se mi moc líbilo. A ještě k té osnáctce, já si pamatuju, že ona mě ale nebavila celou dobu, protože já si to úplně pamatuju, jak kdyby to bylo včera, tam někdy... Někdy v zimě tam vyšel, a mě ta hra bavila, jak vyšla, mě bavila velmi, ale někdy v zimě vyšel klasický update do Ultimate týmu a potom updateu, mně nešlo hrát reálně. Mně nešlo hrát, já si pamatuju na streamech, já jsem skončil několik streamů dřív, než jsem chtěl, protože jsem šel do takového rageu, že to nefunguje jak má, že klíčkování zhoršili a podobně a strašně mě to sralo, ale to byl takový jeden zásek, který vím, že v té FIFA určitě byl a na který jsem strašně nadával ale za pár měsíců jsem se nějak přes něj přenesl a potom to byla pro mě nejoblíbenější hra i po tom updateu. Každopádně vím, že jsem chvilku jako na ni strašně nadával jako po jednom updateu. Jo, tak to asi víme oba no, co ten update dokáže udělat v té hře. Mm. To většinou to bývá hodně na začátku pocítit, tak po prvních dvou, třech týdnech nebo měsíci, kdy se tam něco v poprvé mění. Jako já si tam pamatuju vlastně, že i ten World Cup měl trošku jiný gameplay, co si měl, tak že byl pomalejší, že byl nebo takový hmm. prostě jiný, že už byl takový víc devatenáctkový, no. Ano, ano, byl, byl jiný a tak, tak je to většinou jako v těch módech, jako které tam přidají třeba postupně někdy, tak oni jsou prostě jiné a tak si to pamatuju, že byly ty tý třeba když vyšel samostatná hra World Cup 20, tak to bylo hmm. taky úplně jiné než FIFA 10, jako. Jo, to že... je. Hmm. To, to, byl zrovna taky jeden z mých jako oblíbených dílů, nebo celkově se mi líbilo, když vydávali tady vlastně ty verze, bylo vlastně předtím i UEFA Euro, to myslím skončilo už u osmiček, ale ve 12 tuším ve FIFA byl nějaký jenom jakože update, taky nějaký prostě mod. Byl, no. uh -huh. A pak už si myslím, že od 16 už jako nebylo, no tam už si myslím, že ani, ani, letos vlastně nebyla žádná zmínka, krom teda v, PS, v Pesku je na to jako licence, ale jinak si myslím, že na Eura nějak jako se vykašlali. Uvidíme, co příští rok, jestli ten Katar tam nějak jako dostanou. No to jsem taky zvědavý, ale podle mě Katar to bude chtět určitě jako mět nějak ošefené, aby to měli jako promo, dá se říct, protože když je něco ve FIFA, tak je to prakticky promo, že jo, na, na tu událost velké. Tak já si myslím, že že se jako snaží určitě to nějak procpat, protože to není úplně jako mezi fanouškama v oblibě, že jo, kde se to koná, a i díky té zemi jaká je, jaké jsou tam práva a podobně, takže podle mě ještě o to více, se to budou snažit prorovat právě třeba jako do do té FIFA jako. To je dost pravděpodobné, no, to si taky myslím. Navíc ono je to vlastně tak, že jo, teď nám vychází FIFA 22 a v té to vlastně ještě nebude, protože ten turnaj se vlastně bude hrát na podzim, nebo respektive mm -hmm. listopad prosinec. Takže to vlastně bude až v té 23. No. A to jsem jako fakt zvědavý, jak si třeba v Ultimate týmu s tím poperou, protože když byl třeba World Cup uh, ve FIFA 14, když byl, tak třeba tam dávali naprosto speciální karty, jako padaly v Ultimate týmu, takové zelenkavé, které byly úplně přebůstěné. A jako když bude když bude teď ten World Cup, nevím, listopad, prosinec, nebo jak to tam je, tak tam nemůžu do té hry dát úplně nějaké přepálené karty. Takže to jsem... Z jsem zvědavý, jak to jako fakt, jak to zakomponují. A dost možná třeba, třeba už od toho ročníku FIFA se nebude kupovat a bude prostě online a bude to, že si zaplatíš měsíční předplatné a hraješ. A ještě dojde předplatné, tak nehraješ. A třeba už nové FIFA jako nebudou vycházet a bude prostě jedna FIFA, která se bude každý rok updateovat. No, to, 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 už se taky, jako jsem to zahlédl tady tuto spekulaci, nebo respektive ten názor, že už by se to tak, myslím, právě od ročníku 23 mohlo dít. Jako smysl by to dávalo. Tím vlastně my můžeme ji jako překročit na druhé téma, které já jsem si tady připravil a chtěl jsem se tě zeptat, jestli se těšíš na novou FIFU, na FIFU 22. Já se těším opravdu hodně, protože co jsem viděl záběry z bety, hlavně bude se teď bavit, aby jsme ještě někteří diváci to třeba neví, tak FIFA vychází na, na počítače na P4, PS 5 starý Xbox, nový Xbox a podobně. Tam je ale důležité říct, že na PS 4 starý Xbox a na počítač ta FIFA Uh, nebude mít úplně všechny, všechny, novinky v sobě zabudované. A nová FIFA prakticky bude jenom na PS5 a na novém Xboxu. Tudíž já se budu bavit spíš tady o těchto verzích, protože tam vím, že ty změny, co jsem se díval na ty gameplaye, jsou naprosto, ale naprosto obrovské oproti FIFA 21. A obávám se, že na PS4 starý Xbox za na počítač to bude pouhý reskin, že to bude skoro stejné. Jo. Každopádně, pojďme se, jako já teď budu zmiňovat tu ty next gen věci, které budou na těch nových kono, konzolích. A tam jak tam přidali těch přes těch 2000 animací a podobně, tak když jsem se díval na ty zápasy, tak to vypadá úplně ale kompletně jinak. To vypadá jiná hra díky tomu, že tam skoro nezahlédneš žádnou animaci, kterou jsme viděli doteď. Ať už hráč přebírá balón, ať už střílí, ať už dribluje, ať už se snaží o obraný zákrok, tak prostě to vypadá jinak. A jenom tím, že to vypadá jinak, že jsou tam nové animace, tak ta FIFA působí úplně, ale úplně jiným dojmem než doteď. Takže já se na to opravdu hodně těším. Otázkou je, jak to bude vyvážené, jak to, jaký bude gameplay, co tam bude meta, jestli meta budou nahrávky do běhu, jestli to bude, jestli to bude bridge, nebo jestli to bude dribbling, to toť otázkou. Každopádně po vizuální stránce, když jsem to viděl, vypadá to úplně jinak než FIFA 21 a to se mi na to strašně líbí, protože poslední dobou všechny FIFA vypadaly velmi podobně. Jo, to, to je určitě pravda, taky už jsem se díval na hodně videí, jako nedávno jsem i celkem reagoval na ty trailery, co vlastně vyšly. A kromě toho, že ta hra jako, jak říkáš, tam má být snad, já nevím, kolik oni těch animací jako prohlašovali, že tam je nových, snad 3000 tisíce nebo nějaké no, úplně šílené číslo, jo. no. <laughs> A je fakt, že to bylo vidět, jo, jakože na některých těch záběrech. Myslím si, že v těch trailerech ještě tolik ne, že tam byly spíš věci, které mi tam připravili, že jakože tam je dali, ale nevypadaly moc dobře v tom traileru, když jsem se na to zaměřil. Ale potom, když jsem viděl nějaké záběry z bety a podobně, tak tam už to vypadalo zajímavěji. A jak říkáš, jako na těch uh, druhých konzolích a PC asi jako počítám jenom s Reskinem, protože já, když si vybavuju vlastně, když jsem já hrával ještě na Xboxu 360, tak tam to fungovalo úplně stejně. Že jste vlastně od Fifi tuším 15 nebo 16 už jste dostali prostě reskin toho, co bylo předtím. Že tam nebyla v podstatě žádná novinka, myslím si, že poslední mohla být tak 14, která vlastně jako první vycházela na ty obě dvě konzole a tam možná ještě bylo jako zachované to, že oba dva ty, obě dvě ty platformy dostali lepší díl, nebo jako vylepšený. Ale pak se rozhodně reskinovalo, což si myslím, že bude teď i případ prostě bohužel Xbox One, PS4 a teda to jsem nevěděl, že to se týká i PC, což je teda jako, já to na jednu stranu chápu, protože co, co, vím i od tebe, tak zrovna ten PC gameplay není úplně jako nejlepší, nebo respektive i ti hráči tam prostě chybí a moc se o to tam dobře nestarají, vím, že tam pořád fungovalo bugování, pokud se nemýlím, i dokonce snad v poslední ano. FIFA, což je úplně jako šílené v dnešní době, to jako to je šílenost, že to jde. Je, to, to, si myslím, že určitě hrálo roli, že na tom počítači hodně cheatrů, oni to nechcou řešit, tam není anti cheat ve FIFA žádný, že takže prostě to cheatři mají volnou hmm. ruku a i se rozhodlo, že tam prostě nijak nebude teď tu FIFA abilitovat na ten počítač, což samozřejmě na jednu stranu jde chápat jej, na druhou stranu o, počítače jsou daleko výkonnější, můžou být i nemusí být daleko výkonnější než nové konzole, takže určitě by to ty kompli jako zvládli, utáhli by tu novou hru. A uvidíme, uvidíme každopádně, já si myslím, že kdo má staré konzole nebo ten počítač, tak možná z nové Fifi bude trošku zklamaný a bude mě na to úplně jiný pohled, než ten, kdo má třeba novou konzoli, hmm. což si myslím, že se určitě bude dít, protože... Na ty staré konzole zna nejvíc procent to bude pouze reskin a když prostě koupíš novou hru za 2 litry, dáš do mechaniky a zjistíš, že jsou tam nové soupisky, grafika vypadá trošku jinak, ale jinak je všechno stejné, tak asi, na to nebudeš, asi o tom nebudeš úplně kladně hovořit, takže si myslím, že budou takové dva tábory možná, jako že prostě budou PS4 a Xbox One, kteří budou říkat, že, že ta hra je hrozná, že je stejná, že už si další nekoupí a pak ti, kteří budou na nových konzolích, tak to budou třeba vnímat úplně jinak, což si myslím, že třeba někteří třeba ani nebudou vědět, že na P4 nebo na staré konzole, že je to jinak, no. že je to jinak než na ty nové, že si třeba budou myslet, že to je na těch nových stejně, protože eh, podle mě to není úplně dobře jako ze strany její promováno a já si myslím, že to schválně není promováno, jo. protože oni kdyby to řekli úplně na plnou hubu, to tam na konci traileru je, že ty, ty... Ty nové technologie a animace jsou pouze na nové konzole, na PS5, ale je to tam prostě nějakým logem symbolizováno, že jo. Ale oni ví, proč to nemají říkat na plnou hubu na začátku traileru, že toto je jenom na novém <laughs> Xboxu a PSku. Protože by si to na ty staré nikdo nekupoval, že jo. Takže no, jasně. oni to tam řeknou, oni to dají někde na konec traileru, někdy na konec stránek, že prostě toto je jenom feature, která bude na nových konzolích, ale. Člověk, když se potom nepídí, tak to prostě, tak si myslím, že to neví, že jo. A jej ví moc dobře, proč to dělá, protože tak by si akorát odradila lidi, kteří nemají nové konzole. A i kdyby je chtěli mít, jo, tak v dnešní době je furt strašně těžké třeba se na PS5, furt je tam čekačka několik měsíců, takže i člověk, když chce tu PS5, tak ji prakticky nemůže mít teď, jako chápeš, takže... Mm. To je taky, taky že pravda, no. Že tady to je jakýsi, myslím, dost významný faktor, že kvůli tomu lidi třeba spousta lidí podle mě už by jí dávno měla, kdyby ji mohla koupit prostě za nějakou mm -hmm. rozumnou cenu a někde normálně. Jako vím, že ten Xbox je celkem sehnatelný, ale prostě to není tak populární a chápu to. A asi nebudeš prostě, když máš plnou knihovnu her, nebo já nevím, jak tam funguje zpětná kompatibilita, protože na Xboxu to je hodně výrazné, tam máš podporu her až na původní Xbox, na Xbox Series X, takže tam prostě přecházet je jako z tohoto hlediska třeba celkem hloupost, takže i z toho to si myslím, že lidem se prostě nechce jít třeba, byť jim je to třeba skoro jedno, na čem hrají, tak se jim nechce jít prostě do jiné značky a vyčkávají, než ta PS5 prostě bude dostupná, a to může být za roga půl třeba, že, že, se bude dát prodat, jako koupit normálně, protože ten zájem je tam prostě šílený. Nedostávají se pravda. k ní prostě influencři, což je jako. Už, už to je jako co říct, že prostě jsem viděl lidi, co dělají Let's Play, třeba jako ne nějaké velké lidi, ale prostě jakože že 100 000, 200 000 kanály, které, kteří tu konzoli měli třeba půl roku po jejím vydání, že jo. tak mm -hmm. A to a no, asi a no, není tam... o tom, že by jako nech, nemohli nebo nechtěli koupit, že jo. Tam ale... je o to fakt, že fakt, kdo dřív předobědnal ten dřív měl a. Já, já jsem to už říkal u mě na streamu. Já jsem měl to štěstí třeba na tu PS5, že když ona šla by do Bednávek, to bylo o půlnoci přesně, tak já jsem byl prostě z hůru a bylo, uh, bylo nějak čtvrt na jednu ráno. Mm -hmm. A já jsem byl z hůru. A najednou jsem šel na Facebooku a teď vidím, že CZC, že spustilo předobjednávky, mě vyskočil na Facebooku, ale za že spustila návky, tak jsem si prostě šel na CZC, předobědnal jsem si to a měl jsem to hned v den vydání. Ale to jenom díky tomu prostě, fakt jenom díky tomu, že jsem byl zrovna z hůru, úplně náhodou, já jsem nevěděl, že to má, že ten den to má vyjít, jakože že mm -hmm. Jenom náhodou jsem byl z hůru a tak jsem to měl v den vydání. No. To je jako Celkem halus, i když si to vezmu, že se ti to takto povedlo. No. Jo, jako to je fakt dobrý. No, já jsem taky předobědnával vlastně Xbox s tím, že jsem si říkal, jako, že to bude v pohodě, že právě o to nebude úplně velký zájem. A úplně mě překvapilo, když jsem to řešil. Prostě tak psal jsem někomu, s kým jsme v tu dobu nějak, jako nějakou spolupráci řešili, jestli by třeba se nějak nedal, jako že ten Xbox sehná prostě taky v rámci nějaké spolupráce nebo tak. A vím, že mi napsal, že vůbec, že že i o ně je hrozný zájem, že prostě ať objednávám, dokud to jde. Mm -hmm. A pak fakt byly vyprodané, no. Jako nebyl tam takový, takový přetlak asi jako u, u Playstationu, mm -hmm. to jako v žádném případě, ale stejně ten next gen byl prostě pryč, jo. N jo, já vím teď to, že někteří, co objednávali třeba v listopadu, mm -hmm. nebo v prosinci, v prosinci teda, minulého roku, Fuh. tak někteří, že to, to je... stále nemají z některých shopů, jako. Jako PSK, To, to je už je dostat. Jako, jako my jsme trošku utekli od té Fifi já ještě se k tomu trošičku vrátím, protože krom teda toho, že se dočkáme těch nových animací a věcí prostě na tom next genu, tak mě docela překvapilo, jakým způsobem to vypadá, že si dali záležet na kariéře a dalších věcech, protože třeba přišla mi docela zajímavá kariéra jednoho hráče. Jako vím, že podobně to vypadalo i v projevu, že tam těch novinek jako podob, nebo respektive těch funkcí podobných bylo víc, ale připadalo mi to, že by to mohlo být jako dost zajímavé si za to jako letos zahrát prostě. Jenom co mě teda hodně pobavilo je, že jsem se dozvěděl, že novinkou letošní Fifi je to, že v případě, že hrajete kariéru jednoho hráče, tak můžete do hry naskočit ze střídačky. To reálně v té hře Ty, nebylo. To je fakt jo novinka. Tak to je... Ale to je... To je brutální, hej, protože já vím, že to tam nebylo. Já jsem to ani nikdy nezaznamenal, že to oznámili někde. tak ale reálně prezentovali prostě jako, jako, novinku. Ono to teda bylo v Journey. Mm -hmm. V Journey jste naskakovali v průběhu zápasu. Tam, tam v kariéře v Journey to bylo, ale pokud jste hráli jako Bíje Pro, tak tam to údajně nefungovalo. Já jsem Bíje Pro od tak 16 nehrál, podle mě, takže jsem to ani nezjistil. tak tohle mě jako dost pobavilo, že tohle to prezentovali prostě jako úplně reálnou, prostě super čupr novinku, kvůli které si máš pořídit novou FIFU, no. <laughs> Hej, tak jako, ale to, jako úplně to tam nepotřebuješ, no, jasně, ale no. když to tam bude, tak si rád, jako reálně, je to takové, jako, je to je prostě je zářející, že jo. to tam jako nebylo, to no, je... to mě jako úplně, prostě nepochopil, jak je možné, že to v té hře prostě nebylo, že tě trenér musí prostě postavit buď na začátku, nebo vůbec nehraješ. To je prostě... <laughs> Nevím, jestli to jakože z programátorského hlediska nebo to ty chytré hlavy ta nenapadlo. Těžko říct, jo, těžko říct. No a o tom bude pro já jsem popravdě neviděl mm, jo, ten trailer jo. ani jsem si o tom nečetl. Takže já o tom to moc jasně. nevím. Jakože já o tom to dál vůbec jakože moc nevím, co tam je za novinky. Já jsem jenom viděl, že v pro Proklubech jsou zajímavé novinky. A no spíš jenom jedna. A to taková, že mm. že tam budou nějaké perky. A člověk, jakože třeba budeš ten perk, který si vybereš, tak ti dá třeba plus 15 dribling a plus 15 rychlost. A ho si aplikuješ někdy počas zápasu, prostě v průběhu zápasu. A když ho aktivuješ, tak 15 minut herní doby máš tento bush potom vyprší. Já mám pocit, že možná dokonce snad, to, no to bych kecal, jestli to bude v té kariéře, hmm. ale tam vlastně taky udělali takový ten strom, jak byl v Journey, že si budeš odemykat ty prostě funkce toho svého hmm. hráče, tak to, to by tam mělo být. Ale tohle jo, taky ano. zní zajímavé. Tedy ne, neumím si to ještě zatím úplně představit, jak to bude fungovat. Že to je podobné, jak je ten mod, nevím, jak se to jmenuje, záhadný míč nebo něco takového. Jo, tak, tak v podstatě jako tohle využili, ale ano, to zní ano. zajímavé. Jako. Jako může to ovlivnit zápas podle mě, jako hodně, nevím, třeba si v nějakém, fakt vidíš, že, že si třeba na půlce mm -hmm. a brání ti jeden hráč a snažíš se jít do breaku, tak máš prostě perk, který ti boostne rychlost třeba plus 20, tak ho zapneš, utičíš tomu borcovi, chápeš? Jako nevím, jako, když se s tím člověk podle mě naučí pracovat, tak to může ovlivnit docela jako zápasy, jako tady toto, když jako to zapneš ve vhodný čas, že jo, jako, protože 15 minut herní doby není úplně moc ve FIFA, že jo, to ti Jasná, jako za chvilku no. pryč, takže... Těžko říct, uvidíme. A akorát je to, jako, je to nějaká změna, snaží se to nějak jakože obohatit tu hru. Sice jakože na reálnosti to moc nepřidá, že jo? Kdo se snaží jakože, nevím, kdo hraje třeba pro klaby a chce, aby to bylo reálné nějak, tak toto ti hmm. asi na reálnosti moc nepřidá, že jo? Jako bůz na 15, na 15 minut. Ale, OK, jako i. pravda, že ten, ten mod asi vymýšlet. nebyl nějaký úplně ten, který by se bral nějak extrémně vážně, takže myslím si, že tam to docela sedí. Byť teda hmm. vím, že se v tom hráli i nějaké, jakoby, turnaje nebo něco takového, ale. Jo, jo, jo. Ligi v Česku je liga, v Česku je liga. A normálně, jako vím, že lidí i v Evropě, v jiných státech, že se to docela, jako i tryhardí, a mě to, že že to nemá, že to prostě není tak v popředí jak Ultimate Team, protože podle mě je to mod, který je dělaný pro e-sport prostě, protože vem si, že máš 11 hráčů, kteří se musí domluvit, když chcou dát góle, musí být sehraní, když chcou bránit, musí bránit jako jeden tým, můžeš tam trénovat taktiky mm. mezi těma hráčema, jakože jak si mají nabíhat, když ho, každý ovládá jednoho hráče, že? když je 11 hráčů v poli, můžeš dělat taktiky, musíš se nějak musíš fungovat jako tým, a v ultimate týmu že kamže Gohlalaž jednoho hráče a z deset jo, To To ovládá de facto tisíčku, to, že? jako Takže nejvíc vystihuje tam tu možnost prostě... jako hrát vlastně ten fotbal virtuálně, že jo. Vlastně každý. No ano, jako to je, to je prostě, to je podle mě budoucnost e-sportu, jako ve FIFA. To ani nikdo říká, že je to ultimate team, protože už jenom to, že hraješ e-sportovou hru, ultimate team a ovládáš jeden moment jedno hráče a deset tvých spoluhráčů ovládá PC nebo prostě procesor. Tak prostě jako co to je? Ty ovládáš daný moment prostě jedno no, hráče. S... Tak jak to může být e Sport, jo. Jako, tady si z tohoto hlediska, když je potom tady druhý mod, když ovládáš jedenáct hráčů proti jedenácti, a já doufám, že se to je jedním směrem vydá tady tímto, protože. Hmm podle mě by to bylo daleko lepší. Podle mě by to bylo daleko lepší, daleko záživnější pro diváka, že prostě vidíš těch 11 hráčů, děje se tam to daleko víc, může tam nastat nějaké chyby v obraně, nedorozumění jak v reálném životě, Můžu se tam natrénovat speciální přímé kopy, rohové kopy, tam jde tolik věcí udělat i proto, aby to bylo záživnější pro diváka, no. samotný ten sport. A... Já no, to, a to je druhá věc, že jako pay to A byť je to pay to win, tak to vlastně ani není no, pay-to-ven, no. protože tím ten, to, že platíš, nijak nezaručuje, že reálně dostaneš něco fakt dobrého, což je jako ještě větší problém, si myslím, v tom e-sportu, že jako na to, aby fakt ten e-sportový hráč mohl hrát na té vrchové úrovni, tak do té hry musí nasypat úplně, jako podle mě neexistuje jiná e-sportová hra, do které byste museli zasypat tolik peněz, abyste vůbec v ní byli konkurenceschopní. Přesně tak, v, v, v jiných hrách prostě jde o to, nevím, v cs -ku. jde o to, jak umíš Jedine, kde jo, prostě jak už existuje jako částečně, napět. že si boostíš věci v World of Tanks, tam, tam, nějakým způsobem se boostí střelivo nebo něco takového, jenomže tam, jakože když jsem to viděl, tak to, kolik za to zaplatíš, není až tolik, no? no. No, já, jsem to, já jsem to hrával, já mám na World of Tanks nahraných asi tisíc hodin a oni to udělali tak, že tu prémiovou munici, která má lepší parametry, tak už za, za můžeš herní koupit měnou. normálně, jako už je za Jasně. normální herní měnu, sice stojí víc, ale když už jsi na tom desátém týdnu na tom největším levelu, tak je to tak úplně zanedbatelné okay, pro tebe. No. Takže prakticky oni to vynulovali tady toto, že, že je to úplně jako, že vynulované. Jinak v žádné hmm. sportové hře, prostě co se hraje e-sport, tak to nic takového není, že bys musel. Aby jsi byl lepší, tak potřebuješ lepší karty, které stojí buď reál, jakože reálnou jo. měnu FIFA pointy, anebo že musíš mít obrovské štěstí. Stožíme to žádné žádné není. kosmetické prostě úpravy a jako... takovéto věci za to. Nebo nebo si třeba zrychlíte, ano, jako, ano, že se zase ve průběh, no, nebo něco takového, průběh, ale samo o sobě vám to jako nezaručí nic. To je fakt. A je, je dobře, že jsme se tady k tomuto dostali, protože to vlastně navazuje na další téma, které já jsem z toho chtěl probrat. A to je vlastně Slovácko e-sport, protože ty jsi vlastně, dá se říct, ambasador tady této, tohoto uskupení, tedy e-sportového týmu Slovácka, který teď ale prochází celkem změnami. Mm. Tak jestli bys k tomu mohl něco třeba blíž říct, protože já vím, že tam na teď vlastně odešli hráči, a v podstatě tam zůstáváš teďka sám. Viděl jsem, že si hrál i nějaký zápas teď, tuším, minulý týden, takže... Jo, hrál jsem proti Pardubicinu a vyhrál jsem 2 na zápasy, takže... <laughs> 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 takže e-sport jede. <laughs> e-sport jede, takže mám první zaznamenanou výhru v dresu Slovácka, jo. každopádně, no, kdo nevíte, borci, tak teď od nás esportu odešli dva hráči, měli jsme dva hráče, ti odešli a byl takový nějaký, teď přes to leto byl nějaký přerod, protože eSport Slovácka byl pod eSportovou organizací Erines, která se o to jako starala ale teď nějak jsme přepluli nějak jsme rozvázali spolupráci s Erines a chtěli jsme to nějak posunout dál, takže jsme navázali novou spolupráci s Inside Games, který, kteří mají pod sebou například ještě pardubice a díky této spolupráci právě můžeme ten e v budoucnu posunout nějak víc dopředu díky třeba potenciálním partnerům a sponzorům a vymýšlet lepší věci a podmínky pro hráče. Takže právě teď se dojednávají ještě nějaké věci tady s tím s tou organizací Inside Games, aby jsme věděli, aby jsme věděli prostě přímo, co můžeme těm hráčům nabídnout a co ne. A chtěli bychom určitě jako zpátky rozšířit řady na dva hráče jako ve sportu mít Slovácka, aby reprezentovali tento klub na mm -hmm. turnajích ve víkendovce, takže určitě Slovácko nekončí. Je to jenom takový nějaký přerod, je to nějaký přerod a posunutí dál bych to nazval. Rozumím, rozumím. A ta tvoje role teda bude zůstávat spíš na tom ambasadorovi, sám se do toho jako nebudeš pouštět tak oficiálně. Jo, určitě, určitě. určitě. Já tam jenom jako ten ambasador, já určitě hrát jako e-sportově nechci, protože vím, že na to nemám tolik času, abych se na to mohl soustředit a hlavně nejsem v tom tak dobrý, že i kdybych tomu věnoval tolik času, kolik tomu věnovali třeba kluci, tak... Mě to nezaručí to, že budu mít třeba dobré ranky ve víkendovce. Prostě někdo to má dáno, někdo to nemá dáno, jak třeba ve fotbale. že jo. Rozumím, rozumím. To je, to je pravda. Já si myslím, že bych na tom byl hodně podobně a <laughs> ale úplně to chápu. I si myslím, že ono to zní strašně hezky. Hrát hru jako profesionálně. Ale sám si umím představit, jaké to musí být, když vás ta hra nebaví, protože jenom s tím, že my si tady natáčíme videa, tak si myslím, že oba jsme si prošli obdobím, kdy jsme tu FIFU prostě nezapli měsíc nebo nějakou úplně šíleně dlouhou dobu, nebo minimálně jsme neměli mm. prostě chuť z ní nic točit. A kluci prostě to mají jako zaměstnání a musí, musí, musí. A musí no, musíš víkend, jo, musíš nějaký turnaj, jo. Hmm. a musíš, a ej, to by prostě ještě když víš jak ta FIFA prostě tě dokáže potrestat to jako jo. že prostě tam se dějou takové věci které nemají vysvětlení občas tak to tě ještě víc ubíjí, podle mě. A ještě když jsi v těch nervech a to, ty tam, to mě za to nestojí, tyjo, to mě za to nestojí. Jako třeba, když hraješ víkendovku a máš 28 vinů a dvě prohry, jo, tak se ti hraje nějak jinak, protože tam máš těch 28 vinů, že jo. Za, soupeři to většinou v polovině, jakože po rejčkvitujou, že jo, když vidíš, že jsi dobrý. Tak prakticky ten esport hráč hraje těch zápasů, jak kdyby míň než průměrný gol 3 hráč, protože gol 3 hráč dohrává většinou každý zápas do konce, protože je vyrovnaný a málo kdo ragequitne. Jo, jeden, dva třeba za celou víkendovku. A když se podíváš na ty e-sport statistiky, jak to mají různé ty týmy, jakože na Instagramu nějaké ty recapy z víkendovek, tak tam jsou prostě, že třeba mají proti sobě 15 ragequitu nebo 18 ragequitu, tak si vem, kolik času ti to jako v tomto aspoň ulehčí, že to fakt nedohráváš ty zápasy. Jo a to je kolikrát, že jo, v páté minutě pro, prohráváš 3-0, tak jako co budeš dělat, že jo, tak ano, prostě ano. končíme a jdeme, jdeme na další zápas. Ano, a tak to je fakt, no. Mnohdy jako chtěl jsem tím říct, že mnohdy prostě gol 3, gol 2 hráč odehraje víc minut v té Fifě, než ten třeba Elite 1 hráč, že jo. To ano. Je, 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 je to samozřejmě tím, že jak říkáš. prostě Že ta obecná úroveň těch hráčů, které potkává, je prostě strašně rozdílná. A pro něj je většina z těch soupeřů prostě opravdu jednoduchých na poražení. Ano, ano, ano. A, ano. A je, je fakt, že, že z tohoto hlediska toho času určitě přes ten víkend tam můžou strávit míň. protože no. jak říkáš, když jsem bojoval o gol trojku, tak to bylo přesně tak, že jsem každý zápas prostě drtil no. do konce, i když mm. jsem tekl, tak prostě jsem to chtěl jako nějak bojovat, když už jsem věděl, že ta, že ta statistika těch zápasů nehraje úplně pro mě, aby se mi to podařilo, tak už jsem bojoval i když jsem tekl 3-0. A je fakt, že se to i kolikrát podaří, když to člověk fakt jako nějak tryhardí, tak se dají otáčet zápasy v té hře, ale málo kdo na to má sílu, no, když vidí, že ten soupeř je lepší, tak prostě se s ním trápit těch zbývajících x minut jenom pro těch 400 pointů do, do rivals, nebo co se za to dostává, když prohraješ. Přesně tak, přesně tak, no. Tak myslím si, že tím jsme taky vyčerpali tohleto téma e-sportu. Ale jako myslím si, že bychom mohli zůstat ještě chvilku u Slovácka, protože uh, jsem se tě chtěl zeptat na takovéto klasické fandění, na prostě takový ten klasický fanouškovský uh, pocit, které týmy jsou tvoje oblíbené. Já vím, že jsi o tom určitě už hodněkrát mluvil a samozřejmě teď jsme zmínili Slovácko, ale myslím si, že asi to není úplně často, že bys to někde rozebíral, jak ty vlastně máš rozdělené ty svoje pocity k různým klubům, jestli máš favority v každé lize, nebo jestli máš prostě jako já třeba tu Chelsea, Slovácko a hotovo a zbytek prostě neřešíš. Tak to by mě třeba docela zajímalo. Já jsem totiž, já to mám asi v povaze a já nedokážu úplně jako si stát za něčím, jakoby, úplně jako doslovně a hlavně se to týká u těch klubů, že já nechci říct, že jsem úplně předběhlík, ale mě spíš než jako tým jako takový, mě zajímá jako, že třeba ten fotbal, jak je pohledný a tak, a když vím, že tam je třeba dobrý trenér, který je mi sympatický, tak se dívám na ty zápasy a fandím jim, ale trenér odejde, změní se tam vedení a najednou prostě já ten tým prakticky zavrhnu, že úplně si nebuduju ke všem týmům nějakou srdeční záležitost, protože třeba dřív, pěti a více roky, jsem měl fakt jakože oblíbený AS Řím a to hlavně díky Francescu Totimu a De Rosimu. ale ty postupně odešli a AS Řím teď jako už nějak moc nesleduju, byl jsem prakticky možná fanoušek spíš jako těch fotbalistů, než toho týmu jako takovému, samozřejmě jsem mu moc přál, díval jsem se na jejich zápasy, ale bylo to furt poháněno nějak tým, nějak těma to dvouma hráči. Pak další takový tým byl třeba Barcelona, kde jsem sledoval fakt jakože snad každé utkání, před dvouma, třema rokama, fakt jako každé. Teď odešel Messi, sám nevím, jak na to moje mysl zareaguje, jestli ještě budu nějak jakože sledovat, jak dřív, že jsem sledoval každý zápas. Určitě se jako podívám na Barcelonu, fandím jim pořád, ale um, už to asi nebude jako dřív, protože já jsem fakt jak kdyby spíš fixovaný k těm hráčům. A nebo k těm trenérům, jaký hrají fotbal, takže já úplně asi nemám, že bych jako někomu tak úplně extrémně jako fandil a jako týmu a přirostl bych nějak srdcem k tomu týmu. Já to asi fakt nemám, ty jo. Protože, jak jsem říkal, mě spíš jde o to, jaký hraje fotbal, co je tam za hráče, jak ten mančaf vypadá a podobně. Samozřejmě mám jako nějaké týmy, které prostě jakože bytostně nesnáším, třeba jako Tottenham tam se může změnit jakýkoliv trenér, ale prostě tam se to nezmění. Pak další takovým týmem je Bayern, protože já nevím, proč mě strašně vysírá v té Bundeslize. <laughs> nevím proč, prostě... A to furt ne... vyhrávají, no. No, <laughs> jako... To je Bayern, to samé, to samé Juventus v sice teď se jim nedaří, tak dobře, ale stejně prostě nevím, proč nemám, nemám, nemám tady tyto týmy rád, ale jinak ty ostatní, asi to nemám úplně, že bych jako někomu fakt jakože že moje srdíčko bylo fakt jako úplně u nich, jakože na jejich straně. Teď jakože ten Messiho přestup mě o tom ještě víc přesvědčil, že jsem se třeba začal dívat na, ty, jsem se díval na zápasy Paříže, že jo? Jo, jasně, jasně. Na které bych se určitě normálně nedíval, že jo, takže... Já jsem takový, takový, dalo by se říct plastický fanoušek, já jsem to nechtěl nazvat takhle na začátku, ale možná, možná asi jsem opravdu plastický Plastic, fanoušek, no, tak jako... Hol to tak je, no. Ale jako ono na to jako nedí svým způsobem bez nic špatného, že jo? Akorát prostě strašně moc lidí to jako hodně hejtí, no, jako nemá to rádo. Já to já to jako, rozumím. Já určitě, jako určitě, když Messi si do Paříže, tak se nebudu zastávat názoru Paříže a to, co udělají tak nebudu říkat, že je prostě jenom správné, jenom protože je tam Messi a podobně. nejsem takový ten ortodoxní, že přestoupí hráč a ortodoxně fakt budu fanit tomu týmu. Prostě podívám se rád na ten zápas, protože tam mám oblíbeného hráče, ale nějak mě chybí úplně ta, ta přilnavost tomu klubu, to, to už jsem si sám jakože k sobě říkal, že ty vole, však gudu, ty jakože v zahraničí prakticky nikomu nefandíš, když teď všichni přestoupili, tak já, já, nevím, já, já nevím, jako Barcelonu, jako podívám se na ňu, mám ňu rád, ale jak ten Messi tam není, tak ty já nevím normálně, já nevím, jako. je to takový divný pocit, sám, sám jsem z toho takový rozložený, bych jakože řekl ale asi furt jako v srdíčku je ten AS Říma Barcelona jako a rád se podívám i na jiné týmy. Rozumím, chápu to, jako ono, Jak říkám, jako na tom asi není nic špatného takhle to prostě řešit, protože já si myslím, že vlastně tak to přistupuju já třeba k těm ostatním klubům obecně, že mám mm -hmm. samozřejmě jak ty, že prostě nemám rád, jako nemusím to tenhem v anglické lize úplně, dřív jsem třeba nemusel úplně ani United ale tím, já jako, taky ne, no, jak já se taky jim ne. přestalo dařit, tak se mi tak přestalo jako řešit. Ale třeba taky nemám rád prostě Barcelonu, ale je pravda, že Prostě když si vezmu Českou ligu, tak faním prostě Slovácku, ale třeba Loni se mně hodně líbily Pardubice a vůbec mi jako nevadilo, když ten tým vyhrával, prostě podíval jsem se na nějaký jejich zápas, jo, porazili pak třeba nějak dve kola před koncem Plzeň, že nám pomohli a, a tak podobně, takže prostě byl to tým, který se mně třeba líbil, nebo teď mě jako oslovil v anglické lize West Ham. a byť mhm. třeba jako vím, že prostě může konkurovat té Chelsea, tak prostě tím, jak jsou tam ti naši hráči, naši fotbalisti, tak prostě přeju, aby se jim dařilo a chci, aby prostě byli taky nahoře. Být samozřejmě jako nejlépe pod tou Chelsea, ale je to takové to, že člověk začne prostě Uh, přát právě skrz ty hráče nějakému klubu úspěch, aby se zase jako dál dařilo těm jednotlivcům. Což jako, já tomu rozumím, protože takhle si myslím, že smýšli hodně lidí jako právě třeba u těch českých hráčů celkově, že pochybuju, že se někdo třeba zajímal o, sport, o Spartak Moskva dřív, než tam šel Alex Král, jo, jak nebo podobně. Když je prostě klub, do kterého přestoupí český fotbalista, tak aspoň chvíli o ten klub prostě u nás budou mít lidi nějaký zájem. zá takže to si myslím, že je asi taky normální, ale je to, jako je to zajímavé, když člověk nemá uh, prostě vůbec žádné, žádný tým, kterému by fandil. Jako, samozřejmě vím, že třeba v tom Česku, jako, že chodíš na Slovácko a hmm. tak, ale, ale je, je to zajímavé. Jo? Jako... jako fakt jako nejvíc, nejvíc jakože, když to vezmu takto, tak prostě jakože je Slovácko napojila, prostě jakože na ty zápasy chodím a Těm fakt jako, že vím, že fandím vnitřně, že si to dokážu jako uvědomit, ale u těch ostatních týmů, teď ta Barcelona mě o tom akorát přesvědčila, že prostě to vedení, možná je to i tím vedením, které prakticky mm -hmm. tu Barcelonu zničilo zevnitř, já nevím, ale necítím to jako dřív, prostě jako asi nemám potřebu úplně teď sledovat každý zápas Barcelony v sezóně, jako jak, jak odešel ten Messi a jak to tam celé bylo, teď odešel Griezmann včera, že jo, ještě a... Nevím, jo, jo. nevím, nevím, nevím. Každopádně, já jsem spíš asi už takový fanoušek fotbalu, jako, že přeju, ať těm hráčům se daří. Mám jakože hodně oblíbených hráčů a přeju, ať se jim daří. Třeba jsem to měl s Dembelem, když byl ještě v Dortmundu, tak jsem mm -hmm. prostě se podíval třeba na zápas Dortmundu, protože se mně fakt líbil Dembele. Fakt se mi líbil, když tam ještě hrál. A pak přestoupil do Barcelony, tak jsem sledoval ty zápasy a říkal si, nahraj to tam, dej ten gol, dej tu asistenci, úplně jsem. Jsem, úplně jsem, byl v mysli jenom v něm, tyjo, v Dembelem třeba. A tak to mám s hodně mladíkama, že se mi třeba nějaký oblíbí, podívám se na zápas toho klubu a sleduju tak, jak kdyby jejich cestu. Jako, že, že spíš těm hráčům nějak tak přilnu vždycky. Jo, ale to, to si myslím, že je taky jako hezký přístup k tomu. To je, jako myslím si, že to je netradiční, že to tak asi nedělá spousta lidí, ale jako taky to má určitě něco do sebe. A myslím, že asi od tohoto můžeme jít dál a zase jsme to už lehce naťukli, protože teď asi každý fanoušek fotbalu sledoval přestupové období. A asi ty dva největší přestupy, které proběhly, tak jsou určitě přestup Lionela Messiho a Cristiana Ronalda. Už jsme to tady lehce začali s tím Messim. Jaké ty vidíš vyhlídky pro PSG a Messiho a zase později pro Ronalda a Manchester na tady tuto sezónu? Tak já si myslím, že Paříž jednoznačně bude cílit na výhru jejich, jejich ligy, že jo? francouzské a určitě i na tu, na tu, ligu mistrů. Ale já, já se bojím, že tam jsou strašně velké očekávání v tom Paříži a že to může někdy, že to třeba v té lize mistrů může zlomit nějak proti nějakému průměrnému týmu třeba že prostě od nich bude považováno, že musí zničit nějaký tým 5-0 a nakonec tam uhrajou 1-0, prohrajou a pojedou dom. Nevím, jako nedokážu prostě úplně říct, jestli ten mančav po psychické stránce má na to dojít do toho finále ligy mistrů, ještě s tím mesím a s těma posílama, že je to takové, že na ně ještě větší tlak než hmm. byl a to na ně už byl velký, že byl tam Neymar Bape, prostě jakože a je pořád dra, nic z no. nejdražších hráčů že jo, na světě a teď se ten tlak akorát ještě zdvojnásobil prakticky díky Mesimu, Donarumovi a dalším, kteří tam přestoupili nově, že jo. Ramos prostě ta, tam, tam je, předtlak, je další jako šílený jo. jako, nevím, jako já bych jim to strašně přál už kvůli Mesimu, týho, kvůli Mesimu minimálně, ať se vyhraje podle mě poslední ligu mistrů ve svém životě a nevím, jako fakt nevím, sám, sám jsem na to zvědavý, já si myslím, že ligu převálcujou, podle mě, i když to Lille tam hrálo dobře, že jo, hodně. Mm -hmm. Ale já si myslím, že ligu že nějak uhrajou, ale v té lize mistrů si úplně nejsem jistý. A když vezmem Ronaldo v United, ty já vůbec nevím, co od něho čekat v té Premier League, tyjo. Protože co jsem četl na Redditu, jsem byl na subredditu Juventusu, ještě v létě. A mhm. oni měli na Ronalda. Jo, dával góly. Jo, dával góly. Ale tuto poslední sezónu na něho měli docela jako, že oni ho tam prakticky ani nechtěli, už ti fanoušci. Mně tak přišlo. Že mhm. kdykoliv byl Ronaldo ve hře, tak všechno se točilo jenom kolem něho. A díky tomu Juventus prohrával zápasy. Že ta taktika prostě nefungovala s tím Ronaldem. Že. Jo, on dával góly, ale všechno bylo podřízeno prostě jeho stylu hry a díky tomu, Juventus díky tomu v širším měřítku strádal, i když on byl gólový. Mm -hmm. A hodně fanoušků si přálo, aby v toto léto, aby odešel z toho Juventusu, aby Juventus začal hrát normální týmový fotbal a začal řešit normální přestupy a začal se zpátky dávat dohromady. A já se bojím, aby United třeba nedopadli taky tak. Mm -hmm. To... Protože, nevím, jako těžko říct, těžko říct jo, nechci ještě dělat nějaké závěry, ale aby to prostě nedopadlo, jo, Ronaldo je gólový, ale má už nějaké roky, jo, ztrácí docela hodně balónů, když se díváš na zápasy, kde on hraje, tak ztrácí hodně balónů, jako a nevím, jako on třeba bude gólový, ale nevím, jestli to United třeba nějak hmm. pomože, jakože víc, než kdyby tam nebyl, jako no. To Protože ty góly nejsou no. úplně všechno, že jo, jako. To je pravda, samozřejmě ono je, je hezké, když útočník dá 20 gólů hmm. za sezónu, ale e, takhle to měl třeba u nás Komličenko tehdy, že potom jsem viděl nějakou statistiku, že on vlastně de facto gólů, které by byly důležité, dal úplně minimum z těch svých, hmm. já nevím, kolika, skoro 30, co nastřílel, že snad třeba 19 dal v momentě, kdy už to ten zápas v uvozovkách neovlivnilo, že třeba zvyšoval hmm. na 2-0, na 3-0, ale že málo kdy dal ten gól jako důležitý, a nebo dával góly v zápasech, kde třeba prohráli 4-2 že jo. potom už je samozřejmě otázka, jak moc ten gol, potom má, jako důsledek na tu konečnou tabulku a úspěch toho týmu. Já jsem měl takový tajný typ před sezónou, že Manchester United, nebo tajný typ by jsem to vlastně dával v predikci, že Manchester United by mohl letos vyhrát celou Premier League. Když tam přišel Ronaldo, tak jsem si taky v první moment říkal, že je to jako super posila, ale taky jsem nad tím pak začal přemýšlet i z toho hlediska, že vlastně já si myslím, že United jako dlouhodobě chyběl takový typický hroťák. Jenomže no. tam přišel Cavani, který podle mě tam po příchodu, co se jako dostal do formy, co začal hrávat, tak se mu tam dařilo. A teď je otázka, jestli ten Ronaldo vlastně tam zapadne úplně stejně, že oni nemuseli asi podle mě moc změnit jako systém té hry, mm. ale přibyl tam hráč, který prostě dokázal proměňovat takové ty klasické šance ve vápně, když to tam Fernández je schopný prostě poslat skoro odkudkoliv, ten tým jako křídla má silné, si myslím taky, že prostě jim tam chyběl takový ten typický zabiják, což sice Rashford taky umí dát gól, ale prostě třeba na tom hrotu se mě až tolik nelíbil kolikrát. A teď je otázka, jestli fakt ten Cavani uh, prostě bude taky ochotný tomu Ronaldu, jako asi bude muset ustoupit prostě a nechat ho hrát na to, ten svůj post, a otázka taky je, jak to dopadne třeba s rozehrávkou přímých kopů, no, a penalt jim. a podobně, protože zrovna třeba Fernández je v tomto extrémně spolehlivý. Nejsem si teď úplně jistý, jak to bylo v reprezentaci v případě penalt, jestli je kopal Ronaldo nebo Fernández, kde teda To by, tom, nevím, no. by to mohlo naznačit. To si popravdě nejsem jistý, nevybavuju si. Myslím si, že na Euro určitě kopal Ronaldo penalty. Tam, tam mm. si vybavuju obě dvě snad, že kopal, nebo možná i tři kopal. Tam vím, že kopal on což mu teda jako samozřejmě jde, ale třeba zrovna u přímých kopů si nemyslím, že by byla teď dobrá varianta ho k tomu jako stavět, protože si myslím, že ta doba, kdy trefoval krásně přímé kopy už je docela dlouho pryč. si poslední přímý kop, který trefil, pamatuju, z mistrovství světa 2018. Hey, ale já, já, já furt nějak nechápu, proč se k těm přímákům furt staví, jo? jako tam už si myslím, že hraje roli strašně to ego, jako. Mm, mm. Otržení od té reality a to samé kolik on má ztracených balonů v zápasech na půlce soupeře prostě, jako já nevím, jako Ronald, on, jak říkám, on je gólový, ale úplně nevím, jestli si uvědomuje, že už není, že mu už není třeba 28, že že už není v Realu Madrid, jak tehdy bylo, jak tehdy úplně no už důležit, prostě ta rychlost protože... jeho není taková no. prostě už to ne. Jako logicky nemůže být, že jo, v 630 no, prostě no. nemů nemůže být tak rychlý, jako když se rozběhl v 29 v Reálu a všechny si tam mazal na chleba úplně bez problémů, že jo, tak prostě ten rozdíl tam je vidět. Jako samozřejmě i ten jeho styl hry se jako hodně změnilo té doby, ale, ale je fakt, že třeba, jak říkáš, si myslím, že přijme kopie věc, která prostě mu dlouhodobě nejde. Ano, ano, to bych měl vzdát prostě, jako kdybym, kdyby kdyby si to uvědomil, tak by mohl strašně posilit ten tým třeba v Juventus, že jo? Mm. Jako beru, že tam třeba může být ta situace, kdy fakt jako není někdo, kdo by to byl schopný zahrávat líba. on když to jednou za čas trefí dobře ten balon, tak, tak prostě minimálně fakt jako protáhne Golmana. No. Ale jako říkám, je, jako je to asi i tím, že zase nesleduju jako Juventus nějak pravidelně, ale já si fakt vybavuju poslední přímý kop, který dal v, na tom mistrovství světa 2018 a že bych si předtím vzpomněl na nějaký, to snad někde z, ještě z ligy mistrů proti Wolfsburgu, si pamatuju, že dal gól, ale to je tak všechno, že bych si jako, že by mě vyloženě jako vyvstávali v paměti přijímáky. Když jo, tak ještě snad z Manchesteru nebo ze začátku, když byl v Realu Madrid, tam to mm. jako kopával výborně no, ještě. Je, je, já jsem viděl nedávno na Redditu. Uh, na redditu jsem nedávno viděl právě infografiku, kde to bylo rozepsané a docela jsem čuměl, počkej, já, já to jenom v rychlosti najdu, jestli, jestli, je, povědě, jestli to dá první vyhledávání, Ronaldo, freekick, uh, jestli mě to tady někdy vyskočí, jo, mám to. Aha, to je do sezóny 17, jo, tak to je to jsem viděl hodně dávno. Každopádně tady jako mám v rychlosti, a to ještě dával, třeba jakože v sezóně 09 má mm -hmm. 13% úspěšnost přímých kopů. To je hodně dobré. No a tady je poslední ročník 16-17 sezóna a to má 7%, což polovinu asi má, ale teď, teď má podle mě daleko horší. Jo, jako. jo, jo, to je. Jo. Jako myslím si, že 13-14% není špatné, jo? protože že jo, tak to jsou prostě jenom čistě mm. proměněné, že jo, takže mohl trefit tyčku, mohl to chytit golma nebo něco takového, takže jako to podle mě není špatná statistika, z kolika přímých kopů padne gol, že jo? Mm, ale mm. ale jako myslím si, že poslední dobou už mu to už, už moc už, to, už to, nejde. Už, no. už tady mám za Juventus. Za, za Juventus od roku 2018 až 2021 koupal 71 v přímých kopů, proměnil jeden. Mm. Tak no, to říkám. Jako, že to je špatné. Jo. Jako te, teď, nevybavuju si úplně přesně, kdo by tam ty přímé kopy jako zahrával místo něho. Kdo Dřív tam Pjanič, když tam byl, než byl P jo, v barce. Určitě Pjanič a ne, neznám taky tak... Uh, ten Juventus, abych věděl, kdo je tam to. Ale vím, že Pjanič že umí kopnout hmm. pěkně. Dokonce i v Barce kopal. Když občas hraje, tak i v Barce jo. kopne, jako, že tam dojde. Jo. Došel tam jako přestup, že jo, a hned začal kopat přímáky některé. Hmm. Takže tak hlavně jako s úspěšností 1 k 71 to může kopat jako ten jako, To i brangář podle mě může kopat, že. Jo. To, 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 jako, to, to možná jednou by se trefil taky. Protože Ronaldo u něho si myslím, že u těch přímáků je problém, že on vždycky kopé, naprosto silově, mm -hmm. že to tam prostě napere a většinou je to zeď, ale že to prostě napere. A to si myslím, že ten problém, že kdyby se snažil to kopat víc technicky, jak třeba Messi nebo podobní, nebo ten pianič, kteří to kopou spíš technicky, tak by to mohlo dopadat daleko líp, ale on se to prostě snaží prostě úplnou pumelicou vždycky prorazit a většinou to schytá zeď, jako no. Mm, jasně, no, to je pravda. Jako fakt si myslím, že toto je třeba věc, která i v tom United by asi měla zůstat v režii buď třeba Fernandeše nebo prostě jiných hráčů, kteří kteří asi No, zrovna Fernandeš si vybavu pár hezkých přímých kopů, buď nahrávek, nebo i góly, co dal, takže tam si myslím, že mají určitě lepšího exekutora. Uhum. Tak můžeme jít asi dále od toho a zase na to navážeme trošku podobným tématem, které je tentokrát od jednoho z našich členů, kteří i do dalších dílů Topcastu budou mít možnost přispívat. Uh, tady tuto otázku, nebo respektive téma, poslal Petr Petulík a. Ptá se nás, jak vidíme letošní ligu mistrů jako celek a to samé uh, u dalších dvou evropských soutěží, tedy Evropské ligy a konferenční ligy, kde teda se ptal hlavně na to, co si myslíme o postupu našich týmů, které se samozřejmě uh, ne až v tak hojném počtu, jak bychom chtěli, dostali do těchto soutěží. Tak asi, my jsme tu tu ligu mistrů už trošku naťukli, tak bychom mohli začet od ní. Uh, máš tam nějakého... jako očekávaného vítěze? Někoho, koho bys typoval na titul letos? Já normálně... Já ti normálně nevím, jo. Já nejsem u žádného týmu až tak přesvědčený, že byl prostě válet reálně. Že by, byl, že by ten mančav měl tak robustní, mm -hmm. aby, aby to vyhrál. Jediné, co tam, tak je fakt ta Paříž u mě. Ale u ní si zase nejsem jistý po tom, že to třeba někde nepodělají v nějakém zápase, v nějakém semifinále. Ale já úplně nevidím tým, jakože možná Atletico, tyjo, když si tak jako zpětně uvažuju, možná Atletico Madrid, protože tom, to mně to přijde fakt jakože furt silné, v, v, španělskou ligu si ji uhrálo pěkně, možná Atletico Madrid se dostane jako do toho finále a druhý tým vůbec nevím, protože nevím, fakt nevím, hmm. nedokážu to typnout, asi bych to přál, jak jsem říkal, tomu Paříži, ale ten druhý tým, nevím, těžko říct, těžko říct. A teď ještě, ještě úplně trošku odbočím, myslím hmm. si, že určitě to nebude Liverpool. Já tak to si myslím taky. Protože, co jsem teď viděl, tak o oni, teď nějaký jejich manažer, jakože nějaký zvedení týpek, ne jakože trenérské trenér, ale jako zvedení přímo jakože Liverpoolu tak si začal stěžovat na fanoušky, že žádají nové posily a začal vyjmenovávat všechny záložníky a jaké náhradníky tam mají, ale úplně, úplně opomněl, že v útoku prakticky nemají náhradu, jako za tu trojici, že tam je Origi a nikdo, Origi na tři pozice prakticky, ještě tam je jeden, nějaký mladík. A nevím, jako co s tím úplně chcou hrát, každopádně, jako jsem si chtěl tak říct, že Liverpool bych určitě vyškrkl z jakýchkoliv ambicí na ligu mistrů, ale nevím, fakt nevím, jaký hmm. máš ty typ? Jako uh, u to ještě se trošku zase u toho Liverpoolu. Já mám pocit, že oni jsou teďka ve stejné situaci v podstatě, v jaké byli, když byli v tom prvním finále Ligy mistrů s Reálem tehdy. Že vlastně jo, tím, že vypadl, vypadl ano. Salah, tak v podstatě hmm. to znamenalo, že prostě zbýtek, Konec. Zb, že zbývá Mané a to je všechno, který vlastně jako jediný tam toho góla dokázal dát. Hmm. a Jinak ten útok byl jako nulový, že teď te, měli tam ještě předtím aspoň třeba toho Shakiriho, který byl schopný na tom křídle něco zahrát a tak. A ten vlastně teď je taky pryč, takže to si myslím, že taky asi nebude ten vítěz. Jako určitě, kdo je další velký, ne že favorit, nebo spíš takový tým, od kterého se očekává úspěch je Manchester City, mm. který vlastně hnedka změří síly ve skupině s PSG. Takže tam si myslím, že to může být taky hodně zajímavá skupina a celkově oba dva tyto týmy jsou asi aspiranti, kteří by chtěli dojít daleko. Paradoxně třeba Chelsea má daleko lepší tým, než měla Loni, ale nemyslím si, že letos vyhraje Ligu mistrů. Že zopakovat ten titul by bylo samozřejmě super, ale moc tomu jako nevěřím. Můj typ by byl určitě někdo z dvojice uh, Paris sergent Man Manchester City, ale byť je to můj typ, tak si nemyslím, že jeden z nich to vyhraje. Uh -huh. Jakože fakt kdybych si měl vsadit, kdyby prostě někdo donutil si vsadit, tak sadím na jeden z těchto dvou týmů, ale mám prostě takový ten pocit toho, že vlastně on to sice může být jakoby soupiskou, i třeba výkonnostně jeden z nich může být ten nejlepší, nejkvalitnější manšaft, ale že je bude schopný někdo zastavit, jako se stalo Manchesteru minule, že jo, s Lyonem. Nebo s kým? No, no, prostě no. vyletěli a v celý zápas byli lepší, tam Sterling překopl branku z malého vápna prázdnou za minutu, dostali další gól, takže to se tam může stát a nakonec uvidíme třeba, třeba ve finále, já nevím, třeba Porto, které taky třeba loni že jo, vyřadilo Juventus a tady těchto překvapení tam bývá prostě plno, takže ono to typovat je strašně těžké, no? takže tady bych se asi tak nějak shodl s tebou, že si vůbec nejsem jako schopný úplně na jistotu říct, že bych měl prostě jedno, jeden tým a byl bych přesvědčený, že to vyhraje. Protože dřív jsem to tak většinou i mýval, že jsem byl prostě, uh, už PSG jsem věřil v té sezóně, kdy vlastně i došli do finále. Tam samozřejmě ty, tam potom ještě ta covidová situace to hodně ovlivnila, ale jako byl jsem před sezónou přesvědčený, že PSG ten titul vyhraje, nakonec skončili druzí. Ale letos, že bych si byl úplně jistý, to asi taky nemám. No. Jo, co, taky. se, co se týče těch dalších lig, teda té evropské ligy, tak tam asi nebudeme typovat vítěze. Mě spíš zajímá, co si myslíš jako o té skupině, kterou dostala vlastně Sparta, kdy má vlastně Lyon, Brondby a Rangers. Za mě je to jako skupina, ze které se rozhodně dá postoupit, nebo tak za mě si myslím, že by v ní Sparta rozhodně neměla skončit čtvrtá. Mm -hmm. Že si myslím, že určitě má na to minimálně Brondby a Rangers doma porazit a potom je otázka, jak se jim bude dařit venku. S Lyonem asi bych jako nepočítal s nějakými body vyloženě, ale taky třeba je možné, že by třeba remízu uhráli. Výhoda taky je, že ze třetího místa se padá do konferenční ligy ještě. Jo, aha, tak to je dobré, to je dobré ještě. No, jo, jo, jo. Mm, ta, liga tez, ta skupina té Sparty, já, to je opět, tyjo, já budu zase takový, takový nějaký, ale nedokážu, nedokážu si vůbec stipnout, jestli to ta Sparta uhraje, anebo, nebo ne. Každopádně, jak jsi říkal, ty, ty, dva týmy jako jsou hratelné, v té Francii tam si myslím, že už asi těžko, možná kdyby si fakt jako hodně hecli. Ale nevím, jako nevím, každopádně určitě bych jako, jako český fanoušek to Spartě přál, aby to nějak zdolala každopádně nevím. Já si myslím, že to budou mít každopádně těžké. Že to budou mít těžké a kdo ví, jak to dopadne. Kdo ví, jak to dopadne jako celá ta skupina. No. Já si myslím, že to fakt bude hodně záležet na výkonech doma venku, prostě mm -hmm. jakože obecně, že, že, jako je na té Spartě, aby doma uhájila prostě alespoň 6 bodů z těch třech zápasů a pak je otázka, co bude stačit na to třetí místo do, do konferenční ligy nebo na druhé nebo na první, On je ten systém vlastně ještě takový jako zajímavý, že vlastně z prvního místa ve skupině se jde do osmi finále, z druhého se jde do šestnácti finále, do kterého padají ještě nějaké ty týmy, že tam je kdyby takové, taková ta dohrávka vlastně jo, mm -hmm. s těma s těma týmama z uh, ligy mistrů a to samé je vlastně v té konferenční lize, že zase z prvních míst se postupuje takhle a zase je tam právě z těch třetích míst z evropské se budou utkávat ty druhé týmy ze skupin, takže je to strašně zamotaný systém. A z tohoto třeba důvodu já ani nechci moc typovat toho vítěze, protože my vlastně nemůžeme vůbec vědět, jestli třeba Právě třeba Lyon neskončí třeba na tom třetím místě nějakým záhadným způsobem a pak nebude hrát že jo, ještě ještě další jinou soutěž. To samé se může stát třeba West Hamu, který je tam, že jo, nasazený, tak kdyby spadl do konferenční ligy, tak tam zase bude mít daleko větší šanci se dostat až na vrchol. Ka každopádně a... díky tomu, jako díky té konferenční lize, si myslím, že my jako diváci uvidíme hodně zajímavých zápasů, které bychom normálně vůbec třeba neviděli. jako. To jo, no. Že jako pro diváka si myslím, že to jako, bude, bude, se na co dívat, protože tam budou zajímavé týmy, na které by se třeba jako v jejich určitě třeba nedíval, jako. To jo. A když už teda jsme naťukli tu konferenční ligu jako poslední z těch tří soutěží, tak paradoxně, jako když se dívám na skupinu Slávie, tak mám pocit, že kdyby hráli Evropskou ligu, takže snad můžou, musí mít lehčí skupinu, protože jako mít ve skupině Union Berlin, Feyenoord a Maccabi Haifa je docela jako dobrá kombinace, i kdyby to bylo v té Evropské lize, protože všechny jsou to týmy, které Možná až na to Maccabi, které teda jako nejsem si úplně jistý, jak silné je, ale rozhodně to není tým, o kterém bych nikdy neslyšel, takže to je docela jako ostrá zkoušky. on Union jo, jo. Berlin sice nikdy nehrál evropské poháry, ale tak je to tím, že nehráli do nedávnání bundesligu a teď už ji hrají, že jo. Teď už hrají i, i soutěže. Feyenoord je úplně jako jasně zkušený tým a Slávě možná je v té skupině i celkem jako favorit svým způsobem, nebo určitě tým, který by neměl nepostupovat, no. No, ja. jako aspirovat na postupy určitě měl to, to asi ano. A já jsem na tu slávy jako takovou zvědavý, jako jak si ji vůbec bude v té Evropě dařit, jestli se bude dařit a podobně, protože víme, že tam byly ty nějaké odchody, že jo, poslední týden z té slávě. Jasně, no. A nevím, jako těžko říct, jak to slavě jakože ustojí, jak to bude zvládat a podobně, každopádně... Ona měla teď jo, docela, no nedocela, měla v těch evropských tě, v tě soutěžích, měla dobré zápasy, prostě dokázali se hecnout a podobně. V minulých sezónách že jo, co dokázali, kam se hmm. až dostali. To... Každopádně, aby je to třeba to štěstíčko občas neopustilo, jako už. Nedávají góly, mají no. problém s tím hlavně teď, jako kdyby proměňovali šance, tak hrají Ligu Mistrů nebo minimálně Evropskou Ligu i letos, takže hmm. tam je asi teďka nejvíc zakopaný pes. Druhý. A bohužel už i poslední účastník poháru od nás je Jablonec, který má skupinu z AZ Alkmar Renders nebo Randers, nevím, jak se to správně čte, a z Kluží, což je teda skupina, u které si vůbec nejsem jistý, jak se může vyvinout, protože jediný tým, o kterém mám z toho trošičku přehled z těch tří, je Alkmar, mhm. ale, ale o Randers, které jsou tuším z Norska, a o Kluží, které, jako nevím, vůbec nic. Krom teda zápase Kluže ze Sláví, který byl asi před dvěma lety, jsem asi žádný jiný neviděl. Takže tady typovat jako úspěch Jablonce je asi těžké, ale rozhodně to teda nezní tak, že by měli vyletět jako bez nějakých bodů, že asi šance, že by aspoň nějaký bod do koeficientů uhráli, by neměla být úplně malá, si myslím já. No jako budem doufat, každopádně to jsou přesně jak jsi mluvil, to jsou třeba ty zápasy, na které by, které by jsme normálně vůbec neviděli. Mm. A teď bude mít možnost jakože vidět třeba i takovéto týmy. A myslím si, že se i rozšíří jakože celkově povědomí o těch týmech v těch konferenční lize, protože ho neuvidíme třeba jedenkrát, když v nějakém předkole třeba Slávy a Sparta nebo někdo je chytnul, že jo, že hrál jeden doma jeden venku zápas, ale tak to uvidíme několik těch zápasů ještě mezi sebou. Tak si myslím, že se zvedne povědomí o všech těchto týmech v konferenční lize. A zároveň třeba díky tomu, dopovědomí přistanou nám jako noví jako třeba nadějní talenti nebo hráči, které bychom jako třeba neviděli vůbec, o kterých bych se nevědělo. Hmm. A takto, když bude víc těchto týmů v nějak, pod nějakým mediálním dohledem, tak třeba to jako vystoupí pár jako zajímavých hráčů právě z těchto jako týmů z této konferenční ligy a bude se po té o nich mluvit a, a třeba získají jako Výbornou, výbornou, budoucnost s nějakým dobrým přestupem. Takže no. já tu konferenční ligu jako beru jako celkově tak pozitivně a i kdyby jako ty české týmy neměly neměli postoupit, tak určitě si myslím, že tam budou jako zajímavé zápasy pro fanouška, které, jak jsem říkal, které by jinak neviděl z tohoto hlediska si myslím, že je to taky zajímavé. Já jsem k tomu byl za začátku trošku skeptičtější k té konferenční lize, ale teď se mi to jako čím dál víc zamlouvá, tedy ten formát. Jako co, co, pro mě je úplně jako nejzajímavější, <laughs> jako co mě překvapilo, když jsem to sledoval, je, že, že do skupiny F se dostal tým z Gibraltaru. Je tam Lincoln, který bude hrát s Paukem Kodaní a Slovanem Bratislavou, což byla další věc, která hodně překvapila. V kole, kdy vlastně, uh, já nevím jestli, Jablonec hrál před Žilinou, koho oni to tam měli, měli, měli Celtic, myslím, že. Měli, <coughs> měli, myslím, Celtic. A v tom stejném kole té kvalifikace Evropské ligy hrál Slovan Bratislava s jiným týmem z Gibraltaru. Nebo možná, nebo možná dokonce snad s tím Lincolnem. Nevím teda, jestli je to možné, že by se pak znova potkali. Ale, ale jako strašně mě to zaujalo, že prostě i týmy z Gibraltaru, což je jako úplně, úplně konec světa, jako fotbalového, nebo jsem to tak vždycky bral, tak najednou prostě uvidíme ve skupině F konferenční ligy. Dřív no. jsme tam měli možnost zahlednout tým z Liechtensteinská a podobně. Prostě takové to haluze, které jako fakt asi. By jsme jinak neměli šanci zaznamenat. A jak říkáš, může se stát, že ten Lincoln tam něco ukope a najednou prostě hráči z Gibraltaru budou jako zajímaví. No ano, třeba jako tam se najde nějaký mladík, který tam dá hedrick, že jo, někomu. Mm. A, a hned, co o ně začne mluvit, že jo, a hned se po něm začnou pokukovat týmy jiné. Protože, jak jsem říkal, to, to bude mě nějaké. Všechny ty týmy budou pod nějakým mediálním dohledem neustále, že jo. Bude se o tom sát, lidi se na to budou dívat, takže. To... Kdo ví, kolik zajímavých hráčů třeba právě z takových týmů, jako že dokáže prorazit dál. Jo, i když si vezmeš třeba Halanda, že když si hmm. vezmeš Hálanda, tak Háland byl vlastně uh, úplně to samé, že nebo tak jako berme to, že byl v Salzburgu samozřejmě, ale vlastně v, nějak v prvním nebo v druhém zápase Ligy mistrů dal hned hat-trick. A od té doby prostě, byť už předtím měl fantastické čísla na svoje soutěže, i, i předtím v Norsku, tak potom v Salzburgu, tak ho nikdo jako nevnímal jako, jako nějakého prostě nějakou budoucnost a až prostě se mu povedlo takhle se ukázat, tak z ničeho nic prostě se o něj všichni začali zajímat a on samozřejmě tím, že to udržel ty svoje kvality, tak prostě se zařadil mezi ty největší talenty. Bapé vlastně to měl podobně, že se vlastně dostal díky, díky svým výkonům nějak do jarní fáze až potom za to Monaco myslím, že na podzim ani nehrál. Tehdy hmm. a pak dal, myslím, 6 gólů v těch pár zápasech, co odehrál, nebo 7. Tam dával góly, myslím, ještě Juventusu nebo nějakým prostě fakt jako vyhlasným týmům, že jo. A no za však... pár let prostě kam se dostal. No? To si pamatuju, o něm se začal mluvit úplně z ničeho nic prostě. Jo. Najednou Bumcvak a najednou prostě bylo Lotin Bapé, tějo. To je ani FIFA, tějo. FIFA tam měla, si pamatuju FIFA, když Stříbrnou mu... Stříbrnou kartu měl, no, nebo A on svakového. tam měl napsané Lotin, jo. A ty mu Lotin nikdo neřekne. <laughs> Oni, ani, ani se nevědělo pořádně, jak se mu má říkat, že on... jo. Jo, jo. Pak mu dali nějak rychle 84, mu to nějak pohajpovali. Hmm. pohypovali. Mm -hmm. Si myslím, pamatuju, tak nějak v té osnáctce měl že byl pak, myslím, nějak i volka, že, že, sice byl 84, ale vylezl ti z toho, <laughs> z balíku. <laughs> jo, jo. Jo, tak uvidíme, jestli třeba ten Lincoln nepřinese nějakého zajímavého fotbalistu. Což nás posouvá úplně k poslední otázce, kterou jsem si já tady připravil. Která je taková hodně v teoretické rovině. Kdyby si mohl potkat jednoho fotbalistu, ať už žijícího, nežijícího, nebo i trenéra, kdo by to byl, Jo, tak to mám strašně těžké. Jestli by to byl Francesco, to ty nebolo umesit, jo. Jeden z těchto dvou, ale nedokážu... Ať bych potkal jednoho nebo druhého, tak bych měl furt stejnou radost, takže... jedno jo. z těchto dvou určitě, protože Francesco a Leo jsou pro mě legendy. Úplně srdíčkové, fakt srdíčkové. Možná ten Francesco je o trošku víc pro mě, ale fakt jenom o trošičku. Ale oba dva bych měl úplně na... Kdybych je potkal, tak bych je měl úplně na stejné hladině tady jako toto. Že... Že by si prostě mohl hodit korunou, který z nich jo, to bude. Jo, to, to, klidně, protože já Franceska mám rád od doby, já už jsem to když si říkal, já mám Franceska rád od doby, když jsem byl malý, jsem byl asi v první třídě, takže rok 2004. Mm -hmm. 2003-2004, tak bratr byl v Itálii a dovezl mě z Říma Dres tyho. A tak prostě vznikla moje láska. Tak jsem začal dívat na, na zápasy Římat, na, na, kompilace, na zápasy, když jsem našel. A ve FIFA jsem hrával jenom za Řím, tyjo, FIFA 5, 6, 7. Tehdy mělo ještě Francesco, si pamatuju v kariéře, měl 90 pace. Hů. <laughs> A s tím si pamatuju úplně, doteď jsem dával, jo, když jsem dal disky s tím nůžky, tak jsem byl úplně v hype, <laughs> Takže jako Francesco je v mém dětství úplně jakože top top a tehdy to byl i Ronaldinho, ale nevím jako ten Ronaldinho, byl bych rád, kdyby ho potkal, ale asi ne tak rád, kdyby, jak kdybych potkal Francesca nebo Messiho, no. Rozumím a já ti můžu jedině přát, aby se ti to jednou podařilo, ať už by to byl Francesco, Messi, anebo třeba i ten Ronaldinho, bych ti přál, aby si měl možnost na některého z nich narazit a prohodit s ním pár slov, nebo si dát třeba kafe. A s přáním Tady tohoto asi končíme dnešní podcast. Já ti moc děkuju, že jsi dorazil na tady tu hodinku si se mnou popovídat, eh, rozmluvit se o některých tématech a doufám, že se u toho pobavili i lidi. Takže pokud ano, tak budu moc rád, když dáte tomuto videu like, případně odběr kanálu, pokud chcete sledovat další podcasty. A nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Ještě jednou gudu děkuju, že jsi se zúčastnil a doufám, že se společně zase uvidíme u nějakého společného dalšího videa. Mějte se oči všichni krásně, děkuji Vojtovi za pozvání, doufám, že jste si tento díl užili a budeme se těšit u nějakého dalšího společného videa, jak říkal Vojta, takže se mějte krásně a čauky mňauky.